páni, pizza? Zajímal by mě, s čím je. Pojďme se na to podívat. Voní po čokoládě. Skvěle voní. A co máš ty? Mám žvíkačkovou pizzu. Přesně jak jsem si myslela. Určitě chutná líp než ta čokoládová. Mimochodem taky krásně voní. Je tak sladká. To je vynikající. Miluji žvejku. Na setě není nic lepšího. Jsem blázen do té chuti. Jo, toho jsem se hnedka všimla. O dobrém jídle nic nevíš, Jess. O takové pici se nemůžeš odtrhnout. Mohla bych to žvíkat věčně. Skvělý. Je to nejlepší žvejka, jakou jsem kdy ochutnala. Zapomněla jsem na bubliny. Podívej se, co umím. Skvělý, to je zábava. Říkala jsem ti, že to s jídlem umím. Mimochodem, když kousek pici takhle sroluješ, perfektně se ti vejde do pusy. Zapamatuj si to. No, ještě mi něco zbylo. Chci si užít se poslední chvíle. Tuhle pizzu si budu pamatovat navždycky. Myslím, že už si ji dojedla. Ach jo, proč šla tak rychle? Všechno dobré jednou končí. Teď se vychudnám já lahodnou pochoutku. Čokoládová pizza je určitě parádní. Je tak dobrá. Opravdu bych ji ráda ochutnala. Myslím, že když se jeden kousek dám, že se ničeho nevšimne. Měla bych to zkusit. Je tak dobrá. Jsem si jistá, že určitě není horší než ta tvoje žvíkačková pizza. Hej, kam se podělá moje pizza? Moniko, vrať mi! Ale já jsem chtěla jeden kousek. A já ti mohu dát zbytek své žvíkačky. No to ne. To pro mě není výhodná výměna. Tu žvíkačku jsem měla v puse. Nemyslela jsem si, že jsi tak háklivá. Neruš mě. Chci si vychutnat svoji skvělou pizzu. Ale jestli se o ní podělíš, společně to zvládneme rychleji. I když já už mám jiný plán. Stejně dostanu to, co chci, uvidíš. Jess určitě není na takové překvapko připravena. Co se to děje? Proč letím nahoru? Příjemný let, Jess. Já se bojím výšek. Vrať mi zpátky na zem, prosím. Musím si pospíšit a sníst pizzu, než jí ta bublina praskne. Skvělý. Je vynikající. Mám ráda čokoládu stejně jako žvejky, to se musí nechat. Je tak jemná, že se mi prostě rozplývá v puse. Tyjo, to je paráda, jsem ve vesmíru. Co bude dál? Maminko, mimo jsem ještě ne. Pomoc, praskla mi bublina, padám. Ta pizza byla úžasná. Najedla jsem se do syta. O, myslím, že se tě srací. Máš pravdu, Moniko, jsem to já. Co se stalo s mojí pizzou? Snědla jsi ji? Jasně, že ne. Obrovská čokoládová sušenka od Milka, to je štěstí. Velká huba buba, paráda. Už dlouho jsem se chtěla hezky prosečit čelisti. Bude spravedlivé, když tradičně začnu já. Bože, nemůžu věřit, že mám takový štěstí. Tahle sušenka je tak krásná, že ji nechci zničit. Ale chuť, pošpáhnout se na tak sladké pochoutce, má stejně navrch. Je to vynikající. A je v ní i mléčná náplň. To je paráda. Ještě jsme se do této výzvy zapojili. Jinak bych nikdy nic takového neochutnala. No, už zbývá jen jedno sousto. Jsem tak plná. Ale nelituju toho. Ty jsi tak vtipná, Moni. Co se směješ? Trochu ses nefoukla. Měla by ses trochu odpočinout, než jedno strávíš. Já jsem tlustá, to je hrozný. Nefňukej. Já vím, jak se dostaneš zpátky do formy. Stačí se jen zacvičit. Ježiš, to je tak těžký. Nemůžu to zvednout. No, tady to máš, Moni. Jsi si jistá, že to pomůže? Nejsem zvyklá na těžké věci. A padám! Vypadá to, že na cvičení opravdu není zvyklá. No to ne, podívej se, jak mi to jde. Můžu to zvedat v leže? To je ono. Nakonec to bylo docela jednoduchý. Jak se vám líbí moje postava? Pěkně jsi na sobě zapracovala, jsem na tebe hrdá. Teď je na tobě.
tohle je úkol, který rozhodně zvládnu. To je ta dobrá žvejka. Skvělý. Nebude těžké jí sníst. Podívej, šla skoro půlku za sebou. To je dobrý tempo. A je to. Zůstane sladké vzpomínky. Vlastně jsem zapomněla tu druhou půlku. A já jsem prostě začala nafukovat bubliny. Jo, a teďko máš žvejku po celém obličeji. Už jsem si to očistila. Škoda, že to musíš jenom vyhodit. Co to je? Zdá se, že mi někdo ukradl žvejkačku. Moniko, důkazy vedou přímo k tobě. Proč mi furt kradeš jídlo? Budu tě muset svázat, aby se to už neopakovalo. Myslím, že naše víza probíhá skvěle. Užívám si to. Ty ne? Dáš si žvejkačku? Vidím, že ne. Dobrá, zvládnu to sama. Můžeš mi věřit, je vynikající. Jess, neměla by se fokovat ty bubliny. Není to tvoje parketa. Ale ne, Monika skončila v bublině. Zdá se, že měla pravdu. Pusť mě odsud! No, to je fakt skvělý. Teď jsem přilepená k podlaze. Ale to není to nejhorší. Jess, jak se tam máš? Nevím, čemu se směješ. Já se vůbec nesměju. A vypadá to fakt vtipně. Páni, obrovský balík Nutelly. To mám radost. Podíváme se, co mám já. To je spousta žvejkaček. To je skutečný poklad. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Podívej se na to, Moniko. Mohla bych se do nich potopit hlavu. Nevím, na mě to neudělalo dojem. Ale Nutella, ano. Je tak čokoládová, to je nádhera. Ráda bych se v ní koupala. To vypadá opravdu lákavě. No, myslím, že mi zapomněl dát lžičku. S čím ji budu jíst? No, budu muset použít ruce. I když je to tak vlastně lepší, chutná to tak líp. Ráda si olizuji dobroty z prstů, je to tak zábavné. Jo, a velmi nehygienické. Fuj. Jen mi závidíš, přiznej to. Hej, co to je? Nemohla jsem si pomoct a rozhodla jsem se ochutnat přímo z balíku. Moniko, proč jsi to udělala? Mám teď Nutellu po celém obličeji. To ještě není všechno. Tak a je to. Doufám, že to bude stačit, abys mu už dál nalezla k mé Nutelle. Nakreslila jsi mi fousy. Dobrá, přestírujeme, že jsem kočička, která si ilizuje. Skvělý nápad, nebudu si do toho plést. Mimochodem, vymyslela jsem něco, co se dá použít místo lžíce. Myslím, že tahle tyčka se bude hodit. Nechápu, co máš za lubem. Kam jdeš? Potřebuju mrazák a to hned. Chci si udělat čokoládovou zmrzku. Na chvíli to tu nechám. Doufám, že můj plán vyjde. Na to se budeme muset chvíli počkat. Pohlídám čas. Páni, jak rychle letí. No, je to tak lepší. To znamená, že už si můžu dát zmrzku. Vypadá to, že už je zmrzlá. Paráda. Honem, ukaž mi, co se udělala. Musíš být trochu trpělivější. Podívej, už to vyndávám. Tak, a tady je můj čokoládový meganuk na tečce. Myslím, že je to úplné mistrovské dílo. A ta chuť. To byl skvělý plán, páni. Sama jsem naprosto nadšená. Já chci taky lízat. Je to opravdu dobrý. Co si myslíš, že děláš, Jess? To je moje zmrzka. No jo, prosím tě. Jen jsem chtěla trochu ochutnat. O co jde? Nemůžu se od toho otrhnout. Škoda, že už bylo tak málo. Myslím, že to sníš jenom najednou. Tak a teďko už je budu potřebovat. Hele, neházej tu odpadky. No, když už jsi skončila, mrhnu se na svoje. Jdeme na to. Myslím, že to bude chutné a zábavné. Zajímal by mě, jestli zvládnu sníst tolik žvejkačky. No, vždycky můžeš požádat o pomoc. Já jsem tady. Nejsem zvyklá pochybovat o vlastních schopnostech. Určitě to zvládnu. Hlavně nikam nespěchat a užívat se života. Začínám se do té chuti dostávat. Líbí se mi to. Měla by sedět, jak ty báječné žvejky chutnají. I když moje čelo už je trochu unavená. Ráda bych tě upozornila na to, že všechny obaly házíš na mě. Promiň, nedával jsem pozor. No dobrá, nech mě to uklidit. Chvilinku. Stačí odfouknout fénem, nic složitého. To je příjemný pocit. Mé vlasy tak krásně vlají ve větru.
Vidíš, říkala jsem, že to není žádný problém. A co kdybych použila fen na vlasy a udělala z toho jednu velkou žvejku? To je zajímavý plán, to stojí za vyzkoušení. Dokázala jsem to, Moni, vidíš? Úžasný. Podívej se, jak je ta žvejkačka tekutá. A jaký budeš jíst? Něco mi napadlo, ale potřebuji tvoji pomoc. Vezmu si trichtýř a ty mi budeš jít do pusy. Moni, vedej si skvěle, jen tak dál. Žvejkačka už došla. Cítím se trochu divně. Je to, jako by ses nafukovala. Aha, a jdou mi takové bubliny. Že jsme celé od žvejkačky. Omlouvám se, já jsem nechtěla. Miluji vypískávat různé melodie. Nech toho, Mary. Za chvíli mi prasnou ušní bubínky. Tobě se nelíbí moje pískání, to je hrůza. Neboj se, budeš mít čím zaměstnat pusu. Podívej, kolik mám zmrzliny. To je fantastické. A já mám pálivou huba buba. To není fér. To je hrůza. Nezávidím ti. Navrhuji, abychom začali. Ty první. Vlasy se trochu bojím. Myslím, že bychom neměli kam spěchat. Dobrá, podívám se na ní. Páni, tahle žvíkačka je tak ostrá, že se s ní dokonce hulí. Myslíš, že mi bude chutnat? Budu to muset zkusit, stejně nemám jinou možnost. To je docela dobrý. Ach ne, myslím, že jsem dělala úplně závěry. Hoří mi pusa, to pálí. Drž se, Mary. Co to bylo? Proč je to cítit spáleninou? To bylo ode mě? Ha, asi se mi to jen zdálo. Zdá se, že ty plameny utichly. Potřebuji něco studeného. Lily, tvoje zmrzla mi bude vyhovovat. Jak ti je, Mary? Chápu, vypadá to, že jsi tvoje hlava v tblíku zasekla. Vydrž, ne ti pomůžu. Díky, Lily. Konečně to skončilo. Jak vám teďka tu zmrzlinu jíst? Je to obtisklý tu obličej a také tvoje řasy. Fuj, to vypadá nechutně. Už na to nemám skoro žádnou chuť. Aha, díky. Musím se přilepit zpátky. Tak je to mnohem lepší. Stejně to má furt před očima. Ale něco mě napadlo. Musím to zmrzko začít zhůru nohama a začít jíst ze spodu. Poklepu na dno a na stěny, aby ta zmrzka šla z toho blíku hezky ven. A teď ho můžu zvednout. Skvělý. Vypadá to ještě líp než předtím. Tak, konečně ji můžu ochutnat. O, můj sen se stal skutečností. Co může být lepší než čokoládová zmrzka? Myslím, že nic. Jo, máš fakt štěstí. Mary ani nevíš, jak je výborná. Kéž bych ji taky mohla ochutnat. Dostala jsem se do chuti. Ale proč je taková zima? Nemůžu se hýbat. Ale ne, Lily je zmrzla. Proměnila se ledovou sochu. Musím jí hnedka zařát. Doufám, že mi tam pomůže moje žvíkačka. Lily, otevři si pusu, mám nápad. Možná bys to neměla dělat. Je to naše jediná šance, jak tě přijde zpátky k životu. Povedlo se. Hurá, díky. Ale teď hořím. To je vedlejší účinek. S tím se nedá nic dělat. Ups, promiň, nemohla jsem to udržet. Kde je naše jídlo? Podívej, tady je. Nemůžu věřit svým očím. To je čokoládová fontána. Musím ji hodem vyzkoušet. Jo, je to opravdu čokoláda. Nemílala jsem se. Bože, chutná skvěle. A co máš ty, Lily? Žvíkačková fontána. Nikdy jsem nic takového neviděla. Podívej se, kolik jich je. Musím hnedka jednu ochutnat. Je tak sladká. To je úžasný. Wow, to je ale štěstí. Nemůžu se od toho otrhnout. Je to tolik různých chutí. Oj, myslím, že jsem ta žvíkačka zasekla. Nemůžu ji odervat. Co je to? Možná se s ním měla tak snažit, Lily. Situace se vymkla kontrole. Teď máš žvíkačky všude na hlavě. Možná se je oděláš. A víš, něco na tom je. Teď mám žvíkačky vždycky po ruce. A taky ten účes mi opravdu sluší. Dobrá, jak chceš. Je čas, abych se vrhla na svou fontánu. Mimochodem, jestli je dobrá jako tvoje žvíkačková.
Ale stejně tomu něco chybí. Mám to. Jdu na to. Miluji tyhle cake puffs. Jsou tak dobrý. Andy, toho se zabírám. Díky, kamaráde. Hej, to bylo moje. Podívej, co mám, Lily. Dám si cake puffs v čokoládě. Není to skvělý? Jak krásně na tom ta čokoláda zasychá. Hustý. Nice. Tak, vypadá to dobře. Ale chci to ještě jít z čokolády. Jo, tohle je to, co potřebuju. To už je jiná. Výborně, Mary. Oj, je tak těžký. Padám. No, úplně mi to položilo na lopatky. Jsem úplně polámaná. A co je tohle? Nový klobouk? Jo, stejně jako ten tvůj. Jo, jo, dneska jsme ve stejném stylu. Teď máme mňamky vždycky po ruce. To se mi moc líbí. Mně taky. Super. Nesnáším čekání, to je nuda. Jo, už nevím, co dělat. Konečně naše jídlo, super. Mama. Pane bože, to je obrovská sklenice Nutelly. Konečně toho mám dost. A co je tohle, nechápu. Ještě, že já to mám tak jednoduché. Otevřu sklenici a můžu jíst. Mám nápad. Teď si udělám sladký sendvič s Nutelkou. Nejdřív se ale musím opět z chleba. Milu, když je pěkně křupavý. No, bude muset ještě chvíli počkat. Zatímco se bude chleba pít, nachystám si Nutelku. Skvělý, už je to tady. Letím přímo do rukou. To je obrovský kus, co? Skvělý. Jak jsi to udělala? Do toustovače si dala tak malý kousek chleba. Nesnaž se na to přijít, prostě je to tak. A teď si udělám ten nejlepší toast na světě. Jak krásně se ta Nutella lije. Je čas namazat si ji přímo na chleba. Lily, podívej, jak se s ní hezky maluje. Hotovo. Konečně to může ochutnat. Hej, co se stalo? Proč mám v ruce jenom kůrku? Dneska vypadám fakt krásně. Je na čase si udělat selfie. Hej, co to je? Kůrka od chleba? Odkud jsi to vzala? Vypadá to, že ta Nutella byla moc těžká. A kůrka se od toho otrhla. No nic, to nevadí. Bez ní to bude ještě lepší. Dám si měkký chlibíček s Nutelkou. Je to také opravdu příjemný, jako jemná krémová sušenka. Jo, chuť je taky špičková. Super, jsem spokojená. Ještě, že je toho tolik. Chci víc a víc. Stěží se držím. Vypadá to fakt lákavě. Můj plán byl skvělý. Teď je na tebe, Lily. Budu muset konečně zjistit, co to je. Vypadá to jako velká zbraň. A něco v ní je. Nevím, co s tím dělat. Páni, vypadá to, že střílíš vejkačky. Doufám, že jsou dobrý. Zkusím se do ní zakousnout. Chutná parádně. A teď nafouknu bublinu. Myslíš, že se mi to povede? To je ale paráda, máš štěstí. A teď ti něco ukážu. Promiň, Lily, ale musím do toho zasáhnout. Dám tuhle sklenici sem. Zkus se trefit, protože teďka je to tvým cílem. A co mám dělat? A, jasný. Musím se trefit do toho terče. Jdeme na to. Páni, jsem to docela dobrá. Malem jsem se trefila úplně přesně. Jo, trefa. Výborně, Lily. Jen se nezastavuj, pokračuj. Jde mi to skvěle, že, Mary? Jo, jo, jsem na to moc pyšná. Podívej se na to. Tolikrát jsem se trefila. Super. Co tu děláš, Mary? Žvíkám žvíkačky. Teď jsou moje. Sama si za to můžeš. Ale to není fér. Promiň, taková jsou pravidla hry. Neměla jsi s ní souhlasit. Už se mi zavírají oči. Jsem tak unavená. Oh, možná tě tohle povzbudí? Vypadá to moc lákavě. To není to správné slovo. Dostala jsem obrovský kus žvíkačky. Musím se na ní rychle vrhnout. To je mňamka. Tyjo, to je tak dobrý, Lily. Já mám takový štěstí. Jo, jasný, Mary. Ale to stačí. Nemohla by se trochu uklidnit? Jsem z tebe nervózní. Doufám, že ani moje sušenka mě nesklame. Ale proč ji nemůžu rozbouchnout? Nic mi nejde. Divný. Zkusím to s nožem. Funguje to, konečně. Nemůžu se dočkat, až to ochutnám. Teď se podíváme na můj kousek. Páně, vypadá skvěle. A ještě líp voní.
Jo, ta chuť je prostě božská. To je skvělý. Stejně jako pravé sušenky Oreo, jen stokrát větší. Dostala jsem díky tobě geniální nápad. Co kdybych si taky nožem udělala z té žvejky kousky? Jo, jdeme to. To jsou ale dokonalé kousíčky. Vypadá to jako žvíkačkový dort. Jo, je to dort. Proč to nepadlo hnedka? Piškot a krém je přímo tajou v puse. A nahoře je žvíkačka. To je neuvěřitelná kombinace. Dort a žvíkačka. To nemůže být pravda, to neexistuje. Věř mi, Lily, existuje. A je to vynikající. Nepřestanu, dokud to nesním všechno do posledního drobečku. Zbývá už jen pár sous. Jsem v tom docela dobrá, co? A je to. To bylo fakt moc dobrý. A teď nastal čas na bubliny. Páni, ta je obrovská. Skvělý. Asi jsem ji neměla tak dofukovat. Jo, to bylo nepříjemný. Mary, doufám, že jsi celá. Vrať se na místo. Na tom není nic vtipnýho, to se stává. Vidím, že tě ještě zbyl kousek sušenky. Dobrou chuť, Lily. Nech toho, Mary. Už toho mám dost. No, myslím, že to byla docela zábava. Bylo to, jako bych skákal na trampolíně. A teď sladká party. Konečně jsem dostal nové číslo komiksu. To je tak krásné. Jsem opravdu nadšený. Páni, Iron Man je úžasný. A myslím, že je to něco hodného. To je moc dobrý. Páni, Andy to zase schytal. Dobrá, navrhuji, abychom se usmířili a dali si moji sušenku. Kde pak jsou naše pochoutky? Páni, to je obrovská žvíkačka. Takovou jsem ještě nikdy neviděla. Má tak krásnou barvu. Taky se mi líbí. A ta chuť je prostě nepopsatelná. Mohla by si žíkat trochu rychleji, jinak brzy usnu. Myslím, že trochu zpomalím. To prozatím stačí. Skvělý. Takže můžu začít já. Ale ne, je tady hromada chili. Doufám, že nezhořím. To pálí. Vidím, že to umíš rozjet. Pane bože. To je pro tebe, Moni. Nechci to. Ty jo, žvíkačka. To bylo těsný. Vypadá to, že to nebyla žvíkačka. To je trapas. Nová várka, super. Ty jo, já mám kolovou. A já mám opravdovou pizzu. Je tak čerstvá, jako by jí právě tahli z trouby. Nešahej na ní. Dobrá, budu žvíkat svoji žvejku. Zajímalo by mě, jestli vybouchne, když přidám mentosky. Moni, zkus to. Díky. Povedlo se. Kola a mentos vždycky úplnou explozí chutí. Páni, to je opravdový automat se žíkačkama. A já mám s bombonama. Ještě, že mám u sebe drobný. O, těch ale je. Ty jsou tak nadýchané. Taky jsem se sebou vzala peněženku. Až na to, že je prázdno. To je škoda. To je v pohodě. Vím, kde seženu nějaké drobné. Co to děláš? To je moje! Už ne, Suzy. Vyměnila jsem minci za žvíkačky. To není fér. Ve výzvách jsou všechny chytrosti dobré. Já letím! Zbohem, Moni, to máš za to. Vidíš to? Celý balík zmrzliny! A já mám zase žvejkačky. Můžu začít, než ta zmrzlina roztaje. Tahle lžíci bude stačit. A to je tak studený. Co je to s tebou, Suzy? Počkej, pomůžu ti se zahřát.
To snad ne. Moje zmrzka se proměnila v růžovou kaši. I když by to taky mělo být dobrý. Jo, je to jako jahodový mléčný koktejl. A co se asi stane, když rozehřeju ty žvejkačky? Asi jsem to udělala zbytečně. Nevypadá to vůbec lákavě. Tyjo, to jsou pěkný barvičky. Pěkný. Podíváme se, co v tom je. Vypadá to, že máme obě žvěkačky. Tak to je příležitost k další soutěži. Klidně, jdu na to. S tou žvejkou něco je? Nafukovat bubliny je fakt těžký. Budu muset vysadit konkurenci. A teďka už mi to půjde mnohem líp. Ale to je proti pravidlům. Už je pozdě cokoliv měnit. Žvíkačky v tubách? Super! No jo, určitě je to lepší než zubní pasta. Vždycky jsi se vším nespokojená, Moniko. No jď se užívat si života jako já. Otevř si pusu, rozveselím tě. Děkuju. Teď pomoz mě. Ne, to je bylo moc jednoduchý. Mám tu náhradu. Co si to udělala, Moniko? Aspoň hezky voníš. Ach tak. No drž se. Teďka budeš zářit čistotou i ty. O, promiň. To jsem asi trochu přehnala. Celá věž, huba, buba. To je úžasný. S tou mojí se nedá vůbec srovnávat. Začni první, Suzy. Okay. S radostí. Jak bych si mohla nechat ujít příležitost ochutnat ty jahodové žíkačky? Podívej se, jak jsou krásný. A ta bohatá chuť. No, já je taky chci ochutnat. Ty jsi všechno zničila. Připrav se na pomstu. Nech toho, nedělej to! Sama jsi se to řekla. Myslím, že už to přeháníš. Po něčem takovém mě může uklidit jenom KitKat. To jsou ale krásné koblíčky. A tady ještě něco je. Vypadá to jako knoflíky. Ještě žám žvíkačky. Skvěle doplní můj koblížek. Prostě jsi měla štěstí. A ty ne. Takže nezáviď. Nespěchej. Nezapomeň na knoflíky. No jo, prosím tě. Podívej, jsi spokojená? O, ty jsou tak tvrdý. Oj, to byla nehoda. Ale nelituju toho. Ahoj. Bendy, nech toho. Já začínám. Popcornová zrna. Moc vtipné. Nehodlám si vylámat zuby. To je pro tebe to pravé. Možná to nebude tak špatné. Au, neměla jsem to dělat. Teď je můj tak. O, čokoláda a kukuřice. Vyplatilo se počkat. Voní lahodně. Stačí kolat po jednom. Chci jí sníst celou. To není fér. Tak, teď spravedlnost zvítězí.
Už jen pár sekund a všechno se změní. Proč jsi to udělala, Mary? Pro výrobu popcornu. Super, stalo to za to. Věděla jsem, co dělám. Já už jsem si myslela, že zůstaneme bez jídla. Čokoládové papriky. To je štěstí. Snad nemám opravdovou. Ovládni se, Mary. Měla jsem pravdu. To je nesnesitelné. Vím, jak ti pomoci. Tady, tenhle se ti bude hodit, až ji vyzkoušíš. Já mám takový strach. Rychle, ten led. Opravdu to pomohlo. Děkuju. To jsem ráda, akorát tvůj make-up je trochu rozmazaný. Nicméně to nevadí, teď je hlavní ochutnat čokoládu. Nemůžu se na to dívat. Bylo to výtečné. Možná se ti zalíbí i tahle paprička. Wendy, málem si na ní zapomněla. O, vidíš, díky moc. Vůbec jsem si ji nevšimla. A hořím. Tady máš vodu. Je dobré, že byla po ruce. Čokoládové hodiny. Nikdy jsem nic podobného neviděla. Ano, nevypadají špatně. Ale chutnají prostě hnusně. Plast se nikdy nevyrovná čokoládě. Musím se o tom ujistit. Lakomče. Když dochází na sladkosti, kamarád svíde tak trochu stranou. Jen se podívej, kolik je tu čokolády. Asi se zblázním závistí a hladem. Co takhle vrátit čas? O, funguje to. To nemůže být pravda. Oh, man. Děkuji mnohokrát, Mary. Musíš mi kousek dát. To rozhodně nedám. No, já teď budu mít infarkt. A mě bolí žaludek. Tolik jsem si dala té čokošky. Dej mi své hodiny. To ani náhodou. Pust je. Nepustím. Dej mi je. Co se to udělalo, Wendy? Zestárli jsme. Hurá, vrátili jsme se v čase. Ten kaktus se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. A ten můj je naopak super. Jakože mám smůlu. Pokusím si to napravit. Je čas na malou změnu. Dobrý nápad. Teď to zkusím. Fuj, stejně je hrozný. Já vypadá to, že účes nepomohl. Chci to rychle zapít. Sorry, nemám čas dodat vodu. Mám na práci důležitější věci. Awesome. Krupička, rozhodně je v ní voda.
Ale ji potřebovala, abych vypěstoval svůj kaktus. Dobrá, vezmu si větší konev. Ono je pryč. Zase ty. OK, mám ještě jeden způsob. Ta mi bude vyhovovat. No ne, tohle konev ti nedám. Co se to děje? Povedlo se mi vypěstovat čokoládový kaktus. Wow! Páni, je tak lahodný. Dej mi alespoň kousek. Dobrá, tady máš. Velký šťavnatý burger, to je sen. Ten čokolád vypadá mnohem líp. Nehádejme se, lepší bude ta jídla vyzkoušet. Kolik v něm toho je? To se mi moc líbí. Nech mi něco. Co to máš za zvyk, mě vždycky odvádět od jídla? Promiň, už to neudělám. Doufám, že ty mě taky necháš se v klidu najíst. Právě teď udělám něco speciálního. Burger se sladkostmi. To je mistrovské dílo. Aha. Musím to zkusit. Jej, Mary, můj kulich uletěl. Já ji nevidím. A burger je taky pryč. To jsi udělal všechno ty, Wendy. Tentokrát začínám já. Žába? O, ta není opravdová. Je čokoládová. A já teď chápu, že já mám pod podkličkou určitě opravdovou žábu. Fuj, tak hrozná. Promiň, ale budeš jí muset olíznout. Skočila na mě. Pomoc. Tenhle pohled není pro slabé nátury. Je to princ. Zachránila jsi mě. Od teď budeme spolu. Wendy, k čemu ti bude ten princ? Nic, vím, jak to napravit. Potřebuju velkou mouchu. Jídlo, chytej ji! Zafungovalo to. Jaké obrovské vejce. Nevypadá špatně. Vypadá to jako čokoláda. Podíváme se, co je v něm. Malý roztomilý dráček. Ano, je roztomilý. Ale čokoláda mi chutná víc. Promiň, ale je naše. No nic, já mám taky něco k jídlu. To je snad syrové vejce? To snad ne. My ti s dráčkem pomůžeme. O, děkuji, to je od vás milé. Nemůžu se dočkat, až ho vyzkouším. Lahodné.